Tohle je Marie. Má ráda klid a pohodu. Proto má pomocníky, na které se může spolehnout. Nejlépe hned několik najednou. Proto si na prodej svého domu vybrala profesionální tým makléřů Remax. Takže si může užívat svůj klid. Relax s Remax. Prodejte i vy svou nemovitost za nejlepší cenu a bezstarostně.